Minule jste viděli. To je dobrý nápad. A co jako? Tohle bude ústřední téma našeho příštího čísla. Ano, co, ženy čarodějnice. Co si mi to je říká? Jak jste právě slyšel, pane Aguirre, srazil jste mou babičku. Co tvoje babička potřebuje? Práci. Práci pro mě. Co? Gastone, to, co jsi udělal, je svinstvo. Opravdu pěkný svinstvo. Co je? Rozrušili jsme příliš tvou drahou šéfku. I tvojí šéf. Na to si nikdy nezvyknu. Tohle přece nejsem já. Já jsem Lalo Padilla. Změň ten tón, protože mám pro tebe dobré zprávy. Jedu z Romíny na bytu. Našla jsi ji? To ne, Lalo. Romína je nenávratně pryč. Ale už vím, kdo jí pomohl. Byla to čarodějnice. Hlavním problémem jsi ty. Ale no tak. No výborně, tak víš co ty, huso? Vůbec nevíš, kdo já jsem, takže si tenhle směšný přebel klidně vezmi na sebe sama a časopis Don, ať si o mě nechá zdát. Jak to myslíš, že se nevrátíš? To je teď jedno, Facundo. Chci ti moc poděkovat za všechno, co jsi pro mě udělal, že jsi stál při mě. Ale co tím chceš naznačit? Že už se nikdy neuvidíme. Jen Grace! Co je? To jsi ty, ale... To je on! To je on! Tohle je Ramiro! Já jsem přece Ramiro! Byl jsem Lalo, než mi to provedla! Kdo je to Lalo? Tenhle! Paní, poslouchej. Prosím vás, dostaňte mě z toho. Už je pozdě. Už je pozdě. Tak soustřeď se. Soustřeď se. Drž se. Jak vypadám? Jaká jsem? Mrtvá. Jak mrtvá? Ona je mrtvá. Zemřela? V hlavních rolích v českém znění Ivana Milbachová a Václav Rašilov. La Lola. Dále v českém znění Libor Terš, Lucie Kožinová, Petra Tišnovská, Eliška Nezvalová, Kateřina Petrová, Petr Burian, Rudolf Kubík, Marek Libert, Radek Hope, Radka Malá, Zdena Petrová, Jiří Valšuba, Otakar Brousek mladší, Vanda Hybnerová a další. Když se má něco pokazit, tak se to taky okamžitě pokazí. Ale nikdy přesně nevíme, co to s člověkem udělá, když taková situace nastane. Ach bože, Grace, já jsem zrůda, zabil jsem jí. Já zabil čarodějnici. Ne, ty vůbec nejsi žádná zrůda, jak bys jí mohla zabít? Co? Ta paní už měla předplacenou jízdenku na onen svět, ona byla... Ta holka mi to udělala schválně, udělala mi ta to schválně. Ta stará paní to nemohla udělat schválně, Lalo, nikdo přece schválně neumírá. Já jsem už chtěla zemřít tolikrát. Romína mi to udělala na schvál. A Romína, chápu. Najala si čarodějnici s nejhorším zdravím, co byla skoro jednou nohou v hrobě, aby mi už nemohla pomoct být zase, Lalo. Vždyť přece to je naprostý nesmysl, co teď říkáš. Zkus myslet na něco jiného, přemýšlej o tom, co budem dělat musí dál. Musí existovat nějaké řešení, na světě musí ano. být někdo, kdo mě přečaruje zpátky, ano, ano. abych to byl zase konečně já. Ano, jo, určitě někdo takový je, ale nebude ho lehké najít. Radši tě vysadím, nebo mě rozpláčeš, ne, to mi nemůžeš říkat, tady že nebude lehký ho najít. Tady nejezdí taxíky, ani obchod tady nemají, ne, vlastně jsem chtěla říct, nebude to lehké, ale nebude to nemožné. Jo. My jen potřebujeme trochu času, musíš mít trpělivost a peníze, ano. protože bez peněz skončíme na ulici, rozumíš, Lalo?
Jasně, že tomu rozumím. A kam pojedeme? To nevím, kam chceš jet. Nevím, prostě někam dáme si... Ne, pojedeme do vydavatelství. Do firmy? Malá změna plánu. Staví nás policie. V té chvíli jsme pochopili, že otázka zpětné přeměny bude mnohem složitější, než jsme si mysleli. Natálie, omluví se té modelce a požádáš jí, aby se vrátila? Cože? Jdi si sama, co si o sobě vůbec myslí? Ona jediná byla ochotná být čarodějnicí na titulní stránce. Vždyť jsi slyšela, jak se chovala, jako by nám dělala laskavost. Ale ona nám tu laskavost dělala, vzala to jen kvůli Facundovi. A, už to chápu. No jasně, proto mi připadala, že je z druhé ligy. Cože? Že to není žádná klasa, ale šmíra. Copak jsi nevšimla, ta holka neměla žádný vychování. Naštvala se, Natálie, naštvala se. Ale kvůli čemu? Kvůli tobě, ty jsi ji naštvala. Jednala si s ním příšerně, je to tvoje vina, že odešla. Tak podívej se, zlato, je to jednoduchý. Kdyby tě napadlo jít za tátou, otevřít tu svoji nevymáchanou pusu a vyzvonit mu, co se stalo, tak za ním půjdu já a řeknu mu svoji verzi a on tě vyhodí, je to jasný? Naprosto. Fantazie. Vidíš, že si hezky rozumíme, když se na všem dohodneme. No... Agire, vy přece víte, že já nikdy nikoho a nic nekritizuju, že je to pravda? Ale... To je tvá přednost. To je pravda, ale chci vám říct a doufám, že vás tím neraním. No, tentokrát vám opravdu musím něco říct. Jde o Nika. Ten kluk se mi vůbec nelíbí. Jako muž? Ne, jako muž docela ujde. Chci říct, myslím jako člověk, víte... Nebudí ve mě důvěru. Ale já nemám jinou možnost, zlatíčko. Buď mu dám práci, nebo se soudím s jeho babičkou. Jistě. Tudíž se nedá nic dělat, nicméně tvůj dojem budu mít na zřeteli. To znamená? Takže dostane práci, ale budeš ho sledovat hezky zblízka. Sledovat? A zblízka. Dobře, zblízka. A uhni. Ahoj, tati. Musíme si promluvit o něčem vážném. O matce? O něčem horší. Jeli jste na červenou, slečno. Mohli jste havarovat. A neměli jste zapnutý bezpečnostní pás. My jsme ho měli. Byli jsme připoutaný. Obě dvě. Ano. Určitě. Ano, přesně tak. A Grace má dvojitý airbag, nic by se jí nestalo. To byl vtip. Já mluvím o bezpečnosti na silnici, rozumíte? Ano, rozumím. Vždyť řídím od svých 14 let. Prosím vás, nemohli bychom to vyřídit nějak neoficiálně. Hrozně spěchám, opravdu. Snažíte se mě podplatit? Buď už radši. Doklady od auta. No jistě, papíry od auta jsou v přihrádce. Kde sakra jsou ty papíry od auta? Tamhle v přihrádce. No. Otevřete mi kufr, slečno. Ne. Jo. Ten kufr, slečno, běž ho otevřít. Jo. Pojďte, nešlo by to přece nějak zařídit, já bych si pak jela po svých a vy také. Slečno, pokus o podplácení je trestný čin. Ano, jistě. Nezhoršujte si situaci. Horší než teď už to být nemůže, pane. Ten kufr, prosím. Jistě, samozřejmě. No, podívejte se. Nic ilegálního, pracovní materiály. Beníte si, pojď se podívat. Jak to, že nás nechali jet? Víš, Grace, my muži se vždycky dohodneme. Uděláš pro mě něco? Jo, co? Překvapení. No tak pojď. Kde zase Roboha, co tu děláme? Co máš za lubem? Proč Proto jsme tady? Chci nakupovat. Nakupovat? Musím si něco koupit na sebe. Vždyť jsem žena! Která úředně vůbec neexistuje, takže musím. No máš ale teď si. Jo, ale není pravda, že neexistuješ. Ty si lálo, si naživu neumřel si, tak neříkej, že neexistuješ. Ano, navenek můžeš žít nový život, ale uvnitř si pořád můžem. A od kdy mě má zajímat můj vnitřní život, Grace? Kup si něco, vyber si něco pro sebe a pak vyber něco pro mě. Dobře. Ať je to hezký. Tak jo. Třeba tohle? Mami, pizza je hotová. Prostři stůl, Meliso. Na nic nezapomeň. Ještě chybí talíř. Já nebudu jíst, musím se vrátit do práce. Co pak je? Už nevíš, že jsem přijel domů, protože mi jedna holčička volala, že jí bolí břicho, což nebyla pravda, co? Trochu mě fakt bolelo. Meli, nelži, to není hezké. Musím se vrátit do práce. Ty zůstaneš s Iris, postará se o tebe a bude ti vyprávět nějakou pěknou pohádku. Ano, o princích a taky o princeznách, no, nějakou romantickou. Můžu jít?
Ano? Dobře. Dej mi pusu. Puste se do toho. Moc hezky to voní. Od ahoj, chci taky pus. A drž se v práci. Odpočiň si, holčičko. Zítra se uvidíme. Ahoj. Budeme si hrát. Poslouchej mě, nechtěl bys jít radši domů. Ne, nebaví mě. Budu tam brečet. Budeš jíst. Budeš jíst. V ledničce máme samý dobroty. Prosím tě, už toho mám po krku. Už ale fakt já nemůžu. Ale já ještě nechci jít domů. Běž si vybrat něco na sebe. No tak děj. A uklidni se. Budu zkoušet tak dlouho, dokud si nebudu připadat krásná. Oh, pardon, promiň. Omlouvám se. Aha. Neviděla jsem dobře. Tě. A promiň, omlouvám se ti. Nic se nestalo. Chci si vyzkoušet tohle všechno, ale všude je obsazeno. Co jsi vybrala ty? No, k tobě se hodí tahle barva, protože jsi tmavová. Okamžitě sem pojď a přestaň se předvádět. Je to nenormální se takhle chovat. Co pak to nechápeš? Ne, chci si jen vyzkoušet oblečení. Ale podívej se, kolik toho máš. Zdá se, že si začínáš příliš užívat toho, že je z tebe ženská. Ty žárlíš, viď? Nežárli na mě, já tě mám rád. No dobře. Sakra, jak to, že je všude obsazeno? Bude ti to trvat dlouho za to? Co budeme dělat? Facundo přijde a zabije mě. Já nevím, Sole, zamysli se a zkus něco vymyslet. Ale co? Tak mu řekni pravdu. Cože? Prostě se stalo. Omlouvám se za zdržení. Jo. A Maria? Odešla. Jak to? Proč odešla? Nevím, já tu nebyla. Ta princezna otevírala oči pěkně pomaloučku a dlouze se na prince zadívala. Usmáli se na sebe a zlé kouzlo bylo zlomeno. Spokojená? Můj tatínek vypráví. No, možná ale ano. Mám ráda pohádky, kde jsou kouzla. To já také. Takže, zlatíčko, teď už musíš spinkat. Jenže já neusnu. No tak, Meliso, holčičko. Já vím, že tvůj tatínek umí vyprávět pohádky jako nikdo jiný, ale dneska musí pracovat. Já vím. Tak už spinkej. Ahoj, zítra. Počkej, Iris. Necháš rozsvícené světlo na chodbě? Jistě, broučku. Teď už honem spí je pozdě. Že jsme stále bez fotky na titulní stranu. Tati, to je jednoduchý. Soledad je sice velká profesionálka, jak říkáš, ale je to nevychovaná holka, co si pouští pusu na špacír a neumí jednat s lidmi. Měla hádku s modelkou, která se naštvala a Agirova. Pak odešla, chápeš? Soledad něčeho takového není schopná. Co pak mi tajíš? Já jsem tvoje dcera, prosím tě, tak proč ze všech přítomných nedůvěřuješ právě mě? To nevím. Jsme tady. A kde? Máme vážný problém. Jo, už o tom vím, jasné? Právě jsem se snažila říct to, že mám pocit, že všechno, co se stalo, zavinila Lola. Proč Lola? Co s tím má společného Lola? Proč právě Lola? Protože nám zadala takovej stupidní nápad, aby modelka dělala čarodějnici. Na to přece nemůžeme nikoho sehnat. Žádná ženská nechce vypadat jako čarodějnice. Ono jí zřejmě přeskočilo. To já nevím. No, to ano, přece ano. Není Natálie, přibrzdi. Má pravdu, nikdo nechce dělat takovou titulní jak stranu. Že nikdo, ale jak opravdu? To tom jako chcete říct, že žádná modelka nechce být na obálce časopisu? Poslyš, tati, jediný důvod, proč Maria del Mar přijala tu práci, je, že jí o to Facundo požádal a ona mu proto vyhověla. Je to pravda? Dobře, ale teď tu není. Sebrala se a odešla, je pryč. A Lola tu taky není. Prý chce rezignovat a nebude tu už pracovat. Ale to, že řekla? Jo. Zbaběle prchá! Ona neprchá.
Natálie, nevím, co se stalo, utekla. Ale nechy být. Nikdy zbaběle neutíká, ale... třeba k tomu ne, má Fakundo, nějaký důvod. V tomhle případě má Natálie zřejmě pravdu. No tak povídej, Sole, do co tím objevila, myslíš? Všechno obrátila vzhůru. Noha nic neobrátila, jen navrhla. Ano. Tak co se stalo, ví to někdo? Že my všichni můžeme vypustit duši, jak tvrdě pracujeme, ale a co ona teď? Nás v tom klidně nechá. Zmizí si odtud pryč. Nás nenechá, určitě má důvod. Jak je možné, že se sem Lola už nevrátí? A kdo řekl, že se nevrátím? Co tu děláš, Lolo? Co tu dělám? Pracuju tady. Tak pojď dál. Ale před chvílí jsi mi řekla, že už nikdy nebudeš... Cože jsem řekla? Já, že jsem ti něco řekla. Dobře, nech to být, to je tak, Lolo, hodláš rezignovat? Nehodlám, nebo... Agire, co pak tu nejsem? To je dobře. Prima. Co pak tu máte za problém? Ale žádnej. Ano, žádnej. Je jeden problém, že modelka, co měla být na titulní straně, odešla nějaká Maria del Mar. Ano. Chápeš? No a co? Když jedna odešla, tak si najdeme jinou. Pojďme, to není žádný problém. Lehce řekne, když si to sama neskusila. Ty nevíš, že ona přišla jen proto, že jí o to Fakundo požádá. Samozřejmě, že o tom vím. Zkusíš jí znovu zavolat a požádáš jí, aby se vrátila. Dobře, ano? Hned to udělám. Jo, jo? Jistě. Tak díky. No, tak... Všechno zvládneme. Ještě nějaký problém? Myslím... Budeme mít modelku, která nám stvární čarodějnici na obálku Donu. Není to složité. A když ne, co? No, co? A když ne, Agire... Poslouchejte, Agire. Agire, podívejte no, se na mě. Agire, se, Agire. Dívejte do se očí. Na ní. Všechno bude dobré. Ano. Uvidíte, že všechno dobře dopadne. Buďte v klidu. Já jsem klidný. Už se v klidu? Samozřejmě. Stejně nemáte jinou možnost. Určitě to bude úspěch. Zvedne se nám náklad. Ta fotografie se vám bude líbit. Určitě budete spokojený. Vím, co říkám. Jsem si jistý. Tedy jistá. Naprosto jistá. Tak do práce. Do práce. Pospěšte si. Práce. Tak honem. Pusťte se do toho. Do práce. Nebojte se. Určitě. Podaří se tomu. Tak prosím, do práce. Honem. Ona mi tak strašně moc připomíná Lala Badia, protože mají společný ty geny. Společný geny. Ta energie, ten náboj. Lolo, poslouchej, prosím tě, poslouchej mě, věnuj mi chviličku. Neříkala jsi, že už se sem nevrátíš, že už toho máš pokrk? To jsem řekla. Ano, zcela zřetelně si mi řekla, mám toho dost, ať si to Gaston všechno vezme. Došlo ke změně. Jo, ano. To je vidět. Došlo ke změně plánu, protože z ničeho nic mě přepadl strach. Měla jsem pocit, že to prostě nezvládnu, víš, taková ta hloupá chvíle ženské slabosti. Jo. No, spíš žvrtkavosti. Říkej si tomu, jak chceš, dobře. Ale teď už je to pryč. Už to je naprosto pryč, je to za mnou. Už to zmizelo. Ano, dobře. Já jsem tady šéfová. Ty jsi šéfová, ty rozhoduješ. Abys mi sehnal zpátky tu modelku. Okamžitě. Okamžitě? Ano, teď. Ale to je nemožný, Lolo, teď přece nejde. Jak nemožný? Nic není nemožný. To nezvládnu. Nikdy není nic nemožný pro Lalu, Lolu Padijovou. Jsem Padijová a to znamená, že neznám překážek. Kam máte na mě? Dejte se tu. Tam se kam já mám cvičení. No a pokud jdeme do klubu, tak ale. Bohužel vás zklamu, protože odtud nikdo neodejde, dokud neseženete nějakou modelku. To ne, na mě už čekají, takže... Kdo na tebe čeká, tak maximálně křeslo před televizí. No, Lolo, promiň, to nemyslíš vážně, už je moc pozdě. No právě proto, už je moc pozdě, takže máte půl hodiny, abyste tu modelku sehnali. A hezkou. To snad ne. Co se nezvládlo za celý den, chceš vyřešit za půl hodiny? Nekřič tady. Když nás Lálo požádal, abychom zůstali, tak jsme zůstali. Ale Lálo byl muž, to je jiná. Pro chlapa tohle klidně udělám. Mám tolik na práci. Gastone? Co? Gastone, takhle ne. Řekni něco, prosím tě. Musíš nás obránit. Jsi přece náš šéf. Co pak mi snad tohle musíš připomínat? Nevím. Počkej tady. Nefňukej. Soledad, promiň, ale ty po mně nemáš právo něco chtít. Promiň, ale můžu, Natálie. Musela jsem hodně studovat, abych se dostala tam, kde jsem teď. No a co? Já jsem taky erudovaná, cestovala jsem po světě, právě jsem přijela z Londýna. Ty mě asi nechápeš. Když odejde modelka, nesu zodpovědnost já. Taky jsem krásná. Proč to říkáš? Jsem hezká, Sole, a ty nejsi. Ve světě módy je tvůj zevnějšek nepřijatelný. O, ty ses urazila vážně? A proč? Protože slyšet pravdu fakt hrozně bolí. Chceš mě uhodit? Chceš se na mě vybít? Hele, Natálie, mám vysokou v oboru módních návrhů.
moje komentáře jsou zasvěcené. A mám vybraný vkus. Chápu, že být krásná je příjemné, ale není to rozhodující. Ty jsi hloupá, ty jsi fakt hloupá, viď? Co pak nechápeš, že by tvůj život byl mnohem lepší, kdybys byla krásná, což nejsi? Co s tím uděláš? Proč nevyužiješ našeho rozhovoru a nepřiznáš si to? Je přece tolik možností. Tak cvičku si lepší oblečení, udělej si lepší make-up, udělej s tím něco, snaž se. A proč? Podíváš se do zrcadla a náhle uvidíš, že ti nic nechybí, že ti to sluší, že ze sebe nemáš depresi. Nemýlím se? To se mýlíš. Aha. Asi si to nechceš přiznat. Jak myslíš? Obě moc dobře víme, že vzdělání je ti na nic, protože ve světě módy je důležitá krása. A ty jsi ošklivá, Sole. Jo. A Maria del Mar odešla kvůli tvý zanedbanosti. Pouč se z toho a změň to. Zbláznila jsi se, Padiová? Buď v klidu, co pak máš za problém? No dobře, jen klid, ale je téměř nemožné v tuhle dobu sehnat modelku a navíc sehnat takovou, která by neměla kruhy pod očima. Ale to mě vůbec nezajímá, nějakou sežen. Nějakou sežen, a co jsi mi to říkala včera, že už se neuvidíme, že snad nejsem chlap a ještě další věci, že... Na to si mě ptáš? Ano. Názor se nezmění. Že ne, chceš válku? My už jsme ve válce a začal si ty. Ne, začala si ty, že se tady náhle objevila místo svého bratrance a ukradla si mi tuhle pracovnu, která měla být už dávno moje. Tohle místo totiž mělo být jenom moje. Protože tahle pracovna není tvoje. Je mýho bratrance. A já mu ji hlídám, aby mu ji taková krysa jako ty nesebrala. Pojď blíž. Ty nejsi tou, co říkáš. Že ne? Ne. A když nejsem tou, co říkám, že jsem, tak kdo jsem? Je teď trochu pozdě na filozofické debaty, ale zapiš si za uši, že já to brzy zjistím. Super. Tak méně zjišťování a více práce, protože za ní tě platím, úředníčku. To snad není možné. Já pracovat přes čas nebudu. Paní šéfová si dupla. Co pak jsme nějaký její otroci? Co tu ještě děláte? Lola si žádá další modelku. Ještě teď? A pro tebe to platí taky, takže popadni telefon a volej, protože já to odmítám. A co naši asistenti, ti mají zůstat ne, taky tady? Ne, ty můžou jít, zůstane jen hlavní personál, Zlato, rozumíš? Aha, chápu. To je ale neuvěřitelný. Co? Tohle by zhalála nebylo možný a už vůbec ne, kdyby tam seděl schopný muž, dámy mi prominou. Jako ty? No jistě. Řekni mi, Gastone, když jsi takový mačo, ty jsi opravdový muž a taky náš šéf. Budeme pracovat nebo ne? Pracovat, protože to naše šéfka chce. Myslela jsem, že ji nesnášíš, Gastone. To by to nedocvaklo, právě proto budeme pracovat. Přesněji. Budeme jí to kazit. Já vím, že je pozdě, Ricardo, ale známe se přece už tak dlouho. No... Ty znáš Lala, no dobře. Ahoj Ricardo, Soledad z Donu, jak se máš? Moc ti děkuju, Ricardo, a budu čekat na tvůj telefonát, zatím moc krát děkuju. Lola ti volala, jo, je úžasná, vážně, ale poslouchej, volám ti proto, abych ti sdělila, že ta akce se celá ruší, víš? Potřebuju modelku na čarodějnici. Ne, nebude ošklivá, neboj, bude hezká. Pančo, tady je Patos dolů. Jo, Patricio, ano. Jo, moc děkuju. A pamatuj si, že tuhle laskavost děláš kvůli Lálovi. Už ti volali kvůli fotkám čarodějnice na titulní stranu? Dobře, budu čekat na zprávy. Tak se to ruší? Není to. Prima, tenhle týden zajdeme na oběd. Platí? Tak jo. Ahoj. Končí. Čau. No tak co? Super, máme to! To je paráda! Co? Ano? Nějaké novinky? Bude to dost těžký, Lolo. Ty jsi někoho sehnala? Ne. Pochop, určitě to nebude tak těžký. Kdyby cokoliv nového... Jako první, Lolo. Děkuji, drahý Gastone. A přitom bude poslední. Personál si jen tak neomotá kolem. Jak to, že mi nikdo nevolá? Co se děje? Trochu se to komplikuje. Volali jsme už všem, jo? Všem, kterým mohla volat sama Lola, ano. Už někam nevolejme, přejdeme k poslední části plánu. A to je... Teď zdrhneme! Jdeme, honem rychle! Gastone, ano. Jdeme. Agire, my už jdeme. Poslouchej mě. Ano? Chci si promluvit. Ano, kdykoliv si řeknete. Dobře. U vás v kanceláři, u mě nebo v zasedačce.
Drahušku, kam ses poděl? Co pak je? Hm? Je to zlý? Je to vidět? Hodně. Je to dost zlý. Povídej, co se stalo. Nesehnala jsem žádnou modelku. S Mandy Sávelem si mluvil? Co říkal? Že mi nepomůže. Nemáš třeba kámošku? Někoho? Tebe. Jak mě? Myslím, že jsi ta správná osoba, která by to měla nafotit. Já ale mluvím vážně, fakt. Já taky mluvím vážně. Nejsem vůbec fotogenická. Ne? Jak to ne. Víš, když jsi to neskusila? No, protože co? Ne, Fakundo, chápej. Lolo, to přece není špatný nemůžu, nápad. Protože... Poslouchej mě, ty jsi velmi krásná žena. A taky jsi chytrá. Umíš se postavit mužům a dovedeš si zjednat respekt. Je to tvůj nápad a tvoje téma, kdo jiný by se na to hodil Fakundo, víc? Fakundo, já nejsem žádná modelka. Ale no já tak, nejsem... co nejsi? Víš... Lolo, když to nebudeš ty, tak asi nikdo. Tvůj nápad nevyjde a Gaston vyhraje. Ne, chceš, aby vyhrál to vážně Gaston? Nechci, to tak to ne. Necháme tak a Gaston bude vítězem, víš, jak Fakundo, chceš. Hele, zkusme ještě... Ne, ne, žádný zkusme ještě, promiň. Halo? Halo, Fakundo, musím ti něco říct. Iris, prosím tě, neděs mě a řekni, co se stalo. Není ve svém pokoji. Myslím, že odešla pryč. Iris, zůstaň doma, já ji půjdu hledat. A kdybys cokoliv zjistila, zavolej mi. Lolo, omlouvám se, musím jít hledat Melisu. Kdo je Melisa, tvoje holka? Ne, dcera. Aha, má dceru? Počkej, půjdu s tebou! Díky, Lolo, že jdeš se mnou. Ale no tak, jen si to uvědom. Ty sám na kole, to bys nikam nedojel. Kolik je jí vlastně let? 7. Už 7 let? No ty jo, víš, ani ve snu by mě nenapadlo, že ty máš dceru. Nemusíš to šířit dál, protože v práci to nikdo neví. No jasně, zase tak dlouho se neznáme, ale... takže ty máš dceru a její 7 let? No to je neuvěřitelný. Ať se mojí holčičce nic nestane. Buď klidnej, určitě ji najdeme, určitě se někde objeví, neboj, jen klid. A co její matka? Její matka nás opustila, když nebyl Melise ani rok. Byla miminko. Zůstali jsme sami. To jsou věci, život si s náma zahrává. To teda jo. No jo. Vystoupím tady. A rozdělíme se. Ty hledej kolem silnice a já budu pokračovat tudy. Dobře. Kdyby si někde zahlídla, tak mi prosím tě hned zavolej na mobil, ano? Jo, jistě, ale počkej, musíš mi říct, jak vypadá vždyť. Já no, ano, jistě. Promiň, nemyslí mi to. Ne, ne. To je ona. Ta fotka je skoro nová, takže takhle vypadá. Já jdu. Děkuji. Mám zavolat? Ano, prosím. Tak jdeme na to. Jdeme. Ano, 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 jdeme. Najdeme ji, uvidíš, jen klid. Pedro, 2 kajpiriny, prosím. No, moc díky za pozvání, šéfe, ale, no tak, ale není jasné, jestli jde teď o práci nebo o zábavu. Tak vlastně jde o obojí, ty víš přece dobře, že jsi no v práci. No jo. Snad ale to nevadí, tady sami, co? Že ne? A začni mi tykat, no, už dávno jsem dobře, ti to chtěl. Dobře, dobře, jak chcete. A jak ti říkají? Ne, přesný jméno radši. Jen mezi námi, šéfe. Ne, to nejde, je naprosto hrozný. Jak ti říkali jako miminku, co? No, Donato. Ne, Sonato. Přestaň, řekl jsem ti to, tak se mi nesměj. Je to hrozný, ale jsem Donato, ne Sonato. Ano, ano, kamaráde. A teď věci. No tak nech toho přestaň už. Donato. Pojďme přímo k věci. Jde mi o Lolin na... Já říkal, že to bude propadák. Já vím, to téma čarodějnice. Ne, to si neměl schválit. Ale co jsem měl podle tebe dělat? Tak mi pojď. Vždyť náš časopis se jmenuje Dona, ne Doňa, takže naprosto jasný, že naši čtenáři chtějí vidět krásný, atraktivní, svůdný modelky a ne čarodějnice. Odporný čarodějnice. No a co teď s tím, co? Už to radši neopakuju, ale třeba nejsou všechny už klidní, jsou i krásný kouselnice. Co tomu řeknou investoři? Co si pomyslíte, že je to absurdní? My takhle riskujeme osud časopisu, do kterého oni investovali. To je absurdní, nezodpovědný a riskantní. Moc riskantní. My teď přecházíme na novou etapu vývoje firmy a tak musíme trochu riskovat, být flexibilní a hlavně moderní. A ani ty jsi nic nevymyslel. Tak pozor, šéfe. Mám to všechno tady, s Lálem. Přemýšleli jsme spolu o tématu, o takovém zajímavém do příštího čísla. O čem?
No to číslo musí být 100% pro muže, to je naše nová etapa. Aha. Když tu Lálo není, nejvhodnější osobou jsem já. Ano, dáme ano, si ještě jednu. Musíte mi to ale slíbit, šéfe. Co? Vyhoďte Lolu a svěřte to do mých No, Gastone, ty mě chceš vydírat. Já vás nevidím, Lola je to šéf-redaktorkou a tak to Ona je zůstat. Ona je sice šéf-redaktorka, ale vy jste majitel a můžete jí zašlápnout. Přece nebudete riskovat budoucnost kvůli hlouposti debitantky. Debitantky. Ano, je to debitantka, ale je schopná, je to debitantka, ale je dobrá, takže ten Lolin nápad necháme běžet. A ty máš 24 hodin na svůj protinávrh, ano? To mi bude stačit. Na zdraví, šéfe. Na zdraví, odskočím se. Na nového šéfredaktora časopisu Don. Ahoj, jsi tu sama? Kam se ta holka podělá? Kde je? A já jsem bez modelky. Tak koho nem něco vymyslila, Lálo? Myslí. Už vím. Už vím. Mám to. To je nápad, Lálo. Ahoj, Grace. Je to urgentní, za chvíli vysílám. Jo, jo, to je. Mám pro tebe návrh, který určitě neodmítneš. Jak si můžeš být tak jistý? No, vzpomínáš si, že když jsi byla malá, chtěla ses stát modelkou? Jo, ale to mi bylo 15 a byla jsem opilá. Co tím chceš říct? Že ti teď splním tvůj sen. Budeš na titulní straně našeho čísla. Cože? Teď si opilej ty, ani náhodou. Neodmítej, každý touží být v našem časopise. Asi chceš říct každá. To mě ani nenapadne, já jsem spokojená tam, kde jsem, v rádiu. Ne, já se nechci nikde producírovat, na to zapomeň. No, ale mohlo by to pomoct udělat reklamu tvýmu pořadu. Za chvíli jsem v éteru, jestli si zapomněl. No, tak víš co, rozmysli si to, uděláme krásnou fotku. Budeš nádherná, mysli na Martina. Proč na Martina? Nemluv mi o něm, nemůžu ho ani vidět. No právě, představ si ty zástupy mužů, co se objeví. Ani omylem svlečená v tvým časopise, to je vyloučeno. Ne, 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 nebudeš svlečená, neboj se. Budeš mít masku, budeš za čarodějnici. No, nech toho, Lálo, nechci pozovat pro Don, protože to je časopis pro mužský. No a mimochodem, když už mluvíme o ženským zevnějšku, proč si ty fotky nenafotíš sám? Tak to je dobrý, Facundo mi navrhl to samý. Ale ne, to nemůžu, no to teda ne, tohle by nešlo. Ale šlo, nechceš být ženou, tak to je tvá příležitost, jak to vyjádřit. No, hele, nechme toho, radši to necháme na jindy, musím teď najít tu holčičku. A jakou? Pak ti to povím. Až ji najdu, hezky pracuj a promysli si můj návrh, ano? Měj se, tak čau, mám tě moc rád. Facundo a Lola nebyli tu noc jediní, kdo někoho hledal. I Melissa hledala, ale spíš než někoho, hledala něco. Hledala odvahu postavit se strachu, že její milovaný tatínek by také mohl odejít, jako to před lety udělala její matka. Lálo si neuměl představit, co to je strachovat se o vlastní dítě. Náhle se v něm začaly probouzet neznámé pocity. O, ona usnula. No jo. To je ale chudinka malinká. Zdá se, že ti vděčím za život mé dcery. No, to je dobrý. Není vůbec záč. Nepřeháněj to. Vděčím ti za hodně, protože neumíš si představit, jak bezmocně se rodič cítí, když se bojí, že se jeho dítěti něco stane. Mm. Je to hrozná úzkost. Máš pocit, že nevíš kudy kam. Mm. Opravdu díky, že jsi mi pomohla. Moc jo, díky. Skutečně si to neumím představit. Nic podobného jsem nezažil. Jistě, až budeš mít vlastní dítě, pak to pochopíš. Ano, to asi nebude nikdy. Jaký pak nikdy? Nikdy neříkej nikdy. Možná, až se objeví ta správná osoba. Třeba si ještě nikoho takovýho nepotkal. No, myslím, že ne. Já jsem trochu jiná. Ve skutečnosti mám takový pocit, že se chovám jako muž, protože já jsem pořád hrozně moc zavalená svojí prací, která je teď pro mě na prvním místě. Co pak se stalo s tvrdou dietou? A jenom kousek. Abychom oslavili tu fotku, která nikdy nespatří světlo světa. Jak bys to nazvala? A třeba vzestup a pád
Loli Padiový. V tomhle si tygřice nepřekonatelná. V posteli nebo v práci? Asi ve všem. Tu práci si zvládla skvěle, jakmile se Lola znemožní, my okamžitě vytáhneme proti ní. No tak počkej. A co bude dál? Nechtěla bych, aby se pak Lola zjevila s nějakou alternativní obavou. Buď klidná, Agire už přijal můj nápad. Příští číslo bude naše. Dej mi ještě kousek. Je to na náš další úspěch. Už je ale pozdě. Co teď uděláme s tím tvým nápadem? Cokoliv, Fakundo. Něco, aby se mohl realizovat. To nebyl nejšťastnější nápad, ale to o těch čarodějnicích byla první věc, která mě napadla. Chtěla jsem jim dát co proto a ukázat jim, kdo tam poroučí. Tobě se ten nápad líbí? Nelíbí. Ne. Podívej, já jsem jen výtvarný ředitel časopisu a nezbývá mi nic jiného, než poslechnout. Myslím, že ty fotky bys měla nafotit ty. Ale no tak, to no, já ne. Ale jo, dobře, ne. jak chceš, víš co, ne. Uděláme je hned. Teď hned? Jasně, hned. Máš dvě možnosti, buď je nafotíš sama, nebo vyhraje Gaston a jeho návrh, vyber si. Tak, zlatíčko. Ty jsi probudila? Myslel jsem, že spíš, srdíčko. No, tati, to co? Jsme ve tvé práci? Ano, jsme teď v mé práci, protože, jak už jsem ti říkal, musím strašně moc pracovat. Jo? Ano. Dobře, proto jsme tady. No a protože jsi usnul a museli jsme tě vzít sebou. Odpust mi. Odpouštím ti. Ale už to víckrát nedělej. Neumíš si představit, jak jsem se o tebe bál. Jsi pro mě to nejdůležitější. Když budeš mít problém, přijď s ním za mnou. Slibuješ? Ano? Slibuji ti, že už to vícekrát neudělám. Už nikdy víc. Určitě. Mám tě moc rád. Tu máš čokoládu, ale nevím, jestli ji máš ráda. Když tak skočím pro něco jiného. Jo, to je díky, dobrý. Děkuji. Díky moc, Lolo. Všichni už zmizeli. Vůbec jo. Nikdo to nikdo, není. Nikdo. Využijeme toho a uděláme ty fotky, co? Souhlasíš? No, tak jo, uděláme je. Ano? Pomůžeš Lole a mně, protože nás teď čeká důležitá práce. Skutečně? Můžu? Ano, zvládneš to? Ano. A ty? Já? Dobrý? Já to zvládnu. Jo? A co mám dělat? Lola ti vysvětlí, co máš dělat. Já? Ano, no, ty. Dobře, tak teď pojď se mnou, zlatíčko, a já ti řeknu, co budeme dělat. Stávaj. Tak běž zatím s Lolou. Já za vámi hned dobře. Přijdu. Není nic inspirativnějšího pro muže, než vidět ženu, která se mu líbí, jak se stará o toho, koho má nejradši na světě. Vypadá to dobře, Lolo. No dobře. Počkej, doufám, že budou dobrý. Hned je půjdu vyvolat. Fakt? Ano. Prima. Mili? Bože. Zlatíčko. Ona usnula? Ano. Je moc hezká. Ty taky. Promiň, že jsem to řekl. Řekl jsem to zpříma, ale tak to prostě cítím. Pořád na to myslím, víš? Jo, dobře, ale... Už dlouho jsem takový pocit nezažil. No, tak promiň, jen jsem ti to chtěl říct. No, ano, jistě, když někdo zažije takovou situaci, ano? Jakou jsi zažil ty dneska. Vůbec nevědět, kam tvoje holčička odešla, hledat ji, jezdit autem, ne, to je v pořádku. Chápu to. Nechceš ji odvést?
Ne, ještě ne, musím přece vyvolat ty fotky a chci je mít hotové hned ráno a to mi ještě nějakou chvíli potrvá. Dobře, ale jestli chceš, můžeme ji odvést, aby se vyspala doma. A potom se zase vrátíme. Nechci, aby se vzbudila, protože kdyby mě tam neviděla, nevím, jak by zareagovala. Radši ať zůstane tady, ať v klidu odpočívá. A já mezi tím vyvolám ty fotky. Mohl bych tě poprosit, abys u ní zůstala, než to udělám? No tak jo, jasně. Zůstala bys u ní? Bude mi to trvat jen chvilku. Jo. Ano? Zůstanu tu. Zůstaneš u ní? Mm-hmm. Tak moc díky. Není zač. Ale je. Protože jsi mi pomohla. A zůstaneš u ní. Děkuju. V té chvíli Lála zcela jasně pochopil význam věty v životě je možné všechno. Kdo by to byl jen řekl ještě tak před týdnem, že skončím jako nějaká chůva a budu opatrovat dítě člověka, kterýho jsem nejvíc nesnášel. A teď ho snáším, to je fakt. Opravdu ho snáším. Běž dál, jen běž, běž dál. Jo, běž. Počkej, já zavřu. Díky. Tu máš, tady jsou ty fotky. Otevři to, já uložím malou, ty si je v klidu prohlídni. Dobře. Už bylo na Lála příliš vstřebat všechno, co do téhle chvíle zažil a navíc se ještě vidět na fotografiích. Haló? Grace. Lálo, co se děje, co se stalo, kolik je hodin, co je? Facundo má dceru. Co? Jo, a taky jsem nafotil ty fotky. Nic nechápu, právě si mě probudil, jaká dcera, jaký fotky. Fakt se povedly, jsou skvělý a moc rád jsem poznal Melisu. Melisu? Kdo je Melisa? Odkud vůbec voláš? Jsem s Facundem, mám malou dceru a nikdo to nevěděl. No dobře, to mi povíš až potom, jo? Ale když už si mě vzbudil, tak mi řekni, jak dopadly ty tvý fotky. Skvěle, naprosto skvěle, fakt mi to sekne. No jasně, vždyť jsi taky krásná ženská. Jsem chlap, Grace, jsem přece chlap. Ano, to já vím, Lálo, jenže tvůj zevnějšek. Byla to hrůza, stál jsem tam jako trdlo a on mi říkal, uvolni se, ale ve mně by se krve nedořezal, byl jsem hrozně nervózní a on se mě prohlížel. Prohlížel si tě, ale jak? Jednalo se o pohled osobní nebo jen o profesionální? Ano, teda ne, já vlastně nevím. A jak ses na něj koukal ty? Snažil jsem se na něj nekoukat, byl jsem nervózní a už to se mnou vypadalo špatně, no naštěstí tam byla ta malá a všechno to pak tak nějak vyšumělo do prázdna. Co, ona tam byla s vámi? To jsem ti neřekl, to je na dlouhý vysvětlování, radši k věci. No hele, Lálo, docela mě těší, že jsi jako Lola začal fungovat jako normální člověk, tak nějak mnohem víc racionálněji, chápeš? Ne, to ne, to ani náhodou, to tedy vůbec ne, musím končit, pak ti to všechno podrobně vylíčím, tak ahoj, čau. Ahoj. Ahoj. Účet za šaty k proplacení. No dobře, takže by to šlo. Pardon, že ruším, ale tohle je potřeba poslat na obchod. Ano, dobře. Jistě. Naschle. To je ale přesnost, co? Dal jsem si záležet. Jistě, tak to má být, ne? Nechceš o práci přijít. Jasně, že ne. O co jde? Ta MP3 byla určitě drahá. Jo, tak trochu.
No víš, protože je dost podobná tý, která ležela tady. Vzpomínáš si tý, co zmizela? Co? To nevím, to je náhoda. Tahle je moje. Je tvoje. To je za co? Za ten taxík do Činobily. Ty jsi snad jel taxíkem až do Texasu. No, to víš, nejde. Proč ne? Nehodlám ti proplácet čistí. To ne, při otevření té diskotéky Miranda. Upadl mi chlebíšek přímo sem a zamazal mi sako. Ty nejeden, nech toho, to seber si to a padej ty. Nesu vám horkou novinku. Tak co, co jde? Že nevíte, kdo se nakonec nafotil jako čarodějnice na titulní stranu? No. Tak Maria Del Mar? Ne. Nikol to určitě nebyla, ráno jsem jí volal. Lola. Čo? Ne. Kde jsi vzal tu fotku, Gaston? Ležela mi na stole. Ne, určitě jí tam nechala Lola, aby nás ponížila. To je bomba, ne, to snad není možný. To super. Co to meleš, pato? Vždyť vypadá příšerně. No jo, hrůza, tohle náš časopis položí. A navíc na titulní stranu, to je určitě drzost. Si myslí, že vypadá Bůh ví, jak skvěle. Dekadentně určitě, Vicky. Ne, nelíbí se. Přátelé, co se děje? Nikdo mě nevítá, nepodává mi kávu, nevěnuje mi pozornost, žádné úsměvy, něco nového? Novinek je až habaděj, Teo. Víte, kdo je modelkou na naší titulní stránce? Nevím, to nemám představu. Prosím. Voila. To je přece Lola. A je to. Uložil se mi, ještě chce spát. No... Takže no, dáš si kávu? Ne, ne, dám si až doma, smeju si ten make-up a pak zpátky do práce. Doprovodím tě, radši tě doprovodím. Dobře, půjdu ale s tebou. Jen ke dveřím a pak... Jo, nikdo tě neodveze. Jsi sama, pořád sama. Jo, a co? To jsi mi řekla, když jsem tě poznal. Vzpomínáš? Řekla jsi mi, že půjdeš sama, že tě nikdo neodveze. Vzpomínáš? A ne. Ne. Protože už jsem měla trochu... Jo, měla si trochu upit. Ano. A líbily se ti ty fotky? Hrozně. Jsou dopadly dobře, povedly se. Jo, to jo, ale já už půjdu. Dobře, tak pojďme, doprovodím tě. Pojď. No... Ty už jdeš? Odcházím. Už musím, protože mám ještě moc práce. Uvidíme se jindy. Dobře, děkuju, že jsi přišla. Velice se mi líbilo s tebou dělat fotky. To mě taky, byla to legrace. A teď už si běž lehnout. Čau. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj. Musím už, foč. Tak jdeme. Dobře. Ano? Odcházíme. Jdeme, jdeme. Tak běž. Tak pa. Šéfredaktorka zodpovědná za časopis a zároveň modelka na titulní straně, kde jsi to vzala na ty? Tati, bylo to tam jen tak položený. Šéfe, už o tom taky víte? Samozřejmě. Okamžitě mi sežeňte Lolu Padiovou. Nebude se jí líbit, co teď uslyší. Příště uvidíte. Nabízím ti prácičku. Napínám uši. Uši, jo? Pusune. Na obálce časopisu musí být nějaká slavná hvězda a to Lola Padiová není. Třeba se potkali na schodě. Potkali se to, jo, ale naprostě ne, že? A teď všichni ven, prosím. To snad ne. Ty se snad definitivně zbláznila. Ty se zbláznila, Agire. Zbláznila? České znění připravili. Produkce Hana Haladová, zvuk Jan Neskusil, překlad Soňa Nacherová, dialogy Lenka Vintrová, režie Karolína Průšová. České znění v roce 2008 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio akciová společnost.